Natáčím video. Tak, náš první deseter. Hej, já to taky hrvně tu nevtočil. Dobře, změřil, kolik má. Kolik má, máš ten metr? Jo, tady je. Tam je. Bože, taky. To nevím, jestli ale... To nevadí, tak aspoň k tomu. Změřil, brácho. Změřil, tam ten. Já ho mám chytit, to mu neublížím. No, těžký, ale na pánu zvedneš hlavu. No, tak si ho držte jednou.